Během dětství pobýval s rodiči a sestrou Irenou, která je dnes překladatelka a tlumočnice, v Itálii a Turecku, kde navštěvoval francouzské lyceum v Ankaře. Střední školu zakončil maturitou na gymnáziu Jana Nerudy na Malé Straně v Praze. Poté vystudoval divadelní fakultu AMU 1976 až 1980, aby následně nastoupil do angažmá v městských divadlech pražských. V roce 1986 se stal členem činohry divadla na Vinohradech v Praze, kde se trval až do sametové revoluce. Podepsal petici Několik vět, v novém demokratickém režimu změnil profesi a od roku 1990 pracoval na ministerstvu zahraničních věcí ČSFR, kde působil v pozici diplomata až do roku 2002. V letech 1990 až 1991 absolvoval diplomatickou akademii ve Vídni. 2005 až 2009 byl jejím ředitelem Jiří Gruša. Na ministerstvu zahraničí se stal ředitelem sekce kulturních styků. Poté působil jako velvyslanec České republiky postupně v Portugalsku. 1993 až 1994 a Itálii. 1994 až 1997. V letech 1999 až 2002 byl jmenován opět českým velvyslancem. Tentokrát u Svatého stolce. V roce 2002 získal cenu Thálie za svoji roli Howarda Katze ve stejnojmenné divadelní hře. Mluví anglicky, francouzsky a italsky, pasivně německy, rusky a portugalsky.